Ahoj a krásný den, poslední v tomto roce, já vás zdravím s písničkou Happy New Year, protože jakou jinou na Silvestra, ano, spíš na Nový rok bych měla vydat, ale tak ona se to propojuje hezky. Písničku Happy New Year hraju doprovodem máma, táta, děti, ale než se k němu dostanu, začínám tam trošku jinak, jinak si to můžete celé samozřejmě zahrát doprovodem máma, táta, děti. Ale pokud byste chtěli to hrát jako já, je tam takový doprovod, který je vlastně o tom, že na každý akord zahrajete první dvě struny, začínáte od té basové, jo? Takže držím akord C, začínám druhou basovou strunou. Zahraju první dvě a ten spodek pak už jenom takhle vezmu na jeden pohyb. Jo? Takže C, potom si dám G, páč tam je, a jedu zase od první basové struny, protože G má první basovou strunu, že? Pak je tam akord F, hned řeknu, jak se hraje. Pokud ještě z mých videí neznáte, každopádně ten má třetí basovou strunu. Takže první, druhá a ty spodní dvě tam zase dohodím spolu. Jo? Takže vždycky na každý akord, podle toho, jaký ten akord má, jakou ten akord má basovou strunu, což vám tady takhle vypíšu, a už to tam určitě vidíte, podle toho, a hrajete tu basovou strunu, jo, takže C, druhá, G, první, F, třetí a zase tam je G. Pak je tam třeba ještě D mol, ten má taky třetí basovou strunu, E mol první, a to bude skoro všechno. A jo, to je všechno, co se tam objevuje s tímhle, kromě toho, že se tam také vyskytuje akord F a akord F mol. Takže tady se podívejte, jak hraju F-ko. Hraju ho takhle, předzvaknem, jdu na F mol teď a F mol hraju takto. Na prvním pražci držím první tři struny, na třetím pražci držím tu třetí basovou. Hrajte to tam zase jenom ty spodní čtyři struny. Jo? Když budete dělat toto, tak zase začínáte na té třetí basové struně, stejně tak jako u akordu F. A pokud budete potom hrát máma, táta, děti, snažte se hrát jenom ty spodní čtyři struny, jo? Aby vám to hezky znělo, aby vám to ty horní dvě basové nekazily. Takže to je všecko. Dáme si kápo dvě. Mám tam teda F-ko, F-mol a doprovody je tedy tenhle ten vybrnkávaný. Hraju tím předehru a závěr a taky první sloku. Jinak všechno ostatní hraju doprovodem máma, táta, děti. Mrkneme na to. Fireworks are through, here we are,
písnička Happy New Year od skupiny Abba. Hodnotím trošku zpětně, že možná by Kápo trošku výš nebylo úplně špatný nápad, ale samozřejmě, že to potom vy posaďte tam, kam vám to bude, nebo kde vám to bude pěvecky vyhovovat. Já to mám většinou na dvojku, ale dneska jsem asi nějak výš položená, tak jsem možná měla zvolit vyšší, ale i tak jsem to nějak zvládla. Děkuji vám, že jste sledovali toto video, doufám, že tu písničku máte rádi, já ji mám moc ráda. Musím ji prostě každé Vánoce slyšet, každý nový rok ji musím slyšet, takže ji tu máte proto i vy. Přeju vám jen to nejlepší do nového roku, ať vám to hezky hraje, ať jste šikovnější a šikovnější a hlavně ať jste zdraví, protože když nebudete zdraví, tak nebudete hrát a nebudete trénovat a nebudete šikovnější a šikovnější. Takže ať se vám daří, prostě Happy New Year. Díky moc, pokud se vám toto video líbilo, dejte mi like, popřípadě odběr a já se budu moc těšit zase v příštím roce. Jen bude jedna malá změna, nebo no, možná větší změna, a ta změna bude ta, že už nebudu týdně vydávat dvě videa, ale budu vydávat každý týden jenom jedno. S tím, že prvních několik videí, zhruba 10, bude tematických, což se dozvíte v příštím videu, jaké téma bude teďka taková jako série videí, co to bude za písničky. Takže se budu moc těšit, mějte se krásně a hezký večer. Ahoj.